přestupujte do vlaku Eurocity číslo 116 linky X1 dopravce České dráhy. Dostaníte Olomouc hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží s odjezdem v 10 hodin 18 minut na nástupišti číslo 3 na koleji číslo 2. Na podlohu vlaké číslo 368, odjezdem 10 hodin 39 minut. České dráhy, dostaňte Ostrava hlavní nádraží, Pokudín, Český Těšín a Mosty u Jablunkova, odjezdem 10 hodin 34 minut. Odjede od nástupiště číslo 3 s kolejem číslo 4 dnes část. Odstupní vlak číslo 34 k nám